Vodácký oddíl Mariánské Lázně byl tradičně organizátorem letošního závodu triatlonu s názvem Železný dědek, 34. ročník memoriálu Míry Touše. Triatlon odstartoval v sobotu 30. července na koupališti Lido. 2, 1, start! Letos se sešlo 60 účastníků, z toho 10 žen, muži do 40 let je 10 a nad 40 40. Závod byl zahájen hromadným plaváním účastníků v koupališti Lido na vzdálenost přibližně 0,5 kilometru. Bezprostředně po odplavání se vrhli do druhé disciplíny. Závodníci vybíhají ven do depa, berou si kola a jedou zhruba 40 kilometrů okruh. Cyklistickou trasu absolvovali závodníci v okolí Mariánských Lázní. Vede tady z Mariánek přes Drmoul, Trstenice, Zadní Chodov do Planý, z Planý na Jadruš a zpátky přes Zadní Chodov sem. Poté byla na řadě třetí závěrečná disciplína závodu. Potom vybíhají na trať, která je tady kolem, v podstatě kolem Lida, dlouhá je 5 kilometrů. Zdolat všechny tři disciplíny za sebou se těm nejlepším podařilo ve velmi dobrém čase. Ti nejlepší plavci, těm to trvá zhruba do 10 minut plavání. Kolo, zase ty nejlepší jedou kolem hodiny. Ten konec toho startovního pole 2 hodiny zhruba. A běh 30 minut. Absolutním vítězem triatlonu se stal Norbert Sabo ze Slavia VŠ Plzeň v celkovém čase 1 hodina 28 minut 40 vteřin. Závod byl úžasný, protože tady atmosféra a to prostředí je úžasný. Byl jsem tady vlastně naposledy před 15 lety, takže to je takový comeback a člověk se vrací do těch mladých let a užívá si to. Přestože byl nejrychlejší ze všech 60 účastníků, měl údajně krizi hned během první disciplíny. Já si myslím, že už odplavání, protože ten start byl velká mlínice a někdo mi kopnul do brejlíček, takže jsem si vyplachoval v oči a naštěstí to dopadlo dobře. První ženou v cíli celkově v pořadí 11. byla Eva Nováková z e-triatlet Plzeň v celkovém čase 1 hodina 33 minut 54 vteřin. Tak zážitky mám jenom ty nejlepší ve vodě. I když jsem po dlouhé době se ocitla ve vodním prostředí, tak proběhlo celkem v pořádku. Vylezla jsem druhá celkově z vody. Potom na kole prvních 10 kilometrů jsme vlastně spolupracovali s tím nejrychlejším plavcem. Pak nás dojel zezadu balík, asi 5členný. No a poslední 3 kilometry na kole už jsem je neudržela, takže kluci mě odjeli a běh už jsem si doběhla tak nějak v pohodě, v poklidu. Nejlepší triatlonisté si odnesli diplomy a věcné ceny a všichni účastníci nevšední sportovní zážitky.